Vážené dámy, vážení pánové, studenti a studentky, milí diváci, dovolte, abychom vás přivítali u sledování koncertu Ukrajino jsme s tebou, jehož záznam byl pořízen zde v Domě umění v Ústí nad Labem. Hudební program si pro vás připravili současní, ale také bývalí studenti, pedagogové a přátelé Katedry hudební výchovy Pedagogické fakulty Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Tento koncert jsme se rozhodli uspořádat ve světle událostí, které otřásly celým světem válkou na Ukrajině. Výrazně odsuzujeme všechny zločiny proti lidskosti, které šlapou po základních principech svobody a demokracie naší civilizované společnosti, ve které by pro ně podle nás nemělo být místo. Naše srdce jsou se všemi nevinnými lidmi, kteří v důsledku tohoto neomluvitelného aktu násilí přišli o své domovy a živobytí, o své blízké a především životy, které žádná slova a ani činy už bohužel nenavrátí. Jediné, co tak můžeme, je vyjádřit svůj nesouhlas. Stejně jako mnozí studenti a zaměstnanci celé naší univerzity, i my se dnes připojujeme v této formě podpory a pomoci těm, kteří je v těchto dnech nejvíce a akutně potřebují. Z tohoto důvodu je koncert Ukrajino jsme s tebou charitativní s cílem přímo podpořit sbírku Člověk v tísni SOS Ukrajina, která pomáhá s organizací a zajišťováním charitativní pomoci tam, kde je to nejvíce potřeba. Budeme rádi za vaše finanční dary, kterými můžete na sbírku přispět dvěma způsoby. Buď to prostřednictvím dárcovské SMS v částce 30, 60 a 90 korun, zasláním kódu v jednom ze tří tvarů, které vidíte níže. A to na telefonní číslo 87 777. Nebo naskenováním QR kódu v aplikaci mobilního bankovnictví a zasláním libovolné částky na účet sbírky Člověk v tísni SOS Ukrajina se zprávou pro příjemce My jsme UEP. Všechny informace o možnostech přispění na sbírku uvidíte po celou dobu ve spodní liště tohoto videa. Děkujeme za vaši podporu. Věříme, že společně s námi se k pomoci přidáte a také doufáme, že vám tento koncert přinese alespoň trochu klidu a radosti, která je zvláště v těchto časech potřebná. Dříve, ale než se přesuneme k samotnému koncertu, dovolte, abychom z této pozice také poděkovali vedení Univerzity Jana Evangelisty Purkyně, které tomuto koncertu vyjádřilo podporu a za níž nyní promluví její rektor, docent Martin Balej. Všem vám přejeme příjemný poslech. Dámy a pánové, milí přátelé, nikdo z nás si ani v tom nejhorším snu nepředstavoval, že po pandemii může přijít ještě něco horšího. Každý jsme se těšili na už normální život. A ono přišlo něco ještě, co je daleko horší než pandemie. Přišla válka, válka, která je kousek od nás. Válka, která je v Evropě a válka, která, jak vidíme v médiích, tak se dotýká malých dětí, dotýká se rodin, maminek a zvedla obrovskou vlnu migrace. Je to čiročiré zlo, s čím se setkáváme. Ten pocit, který to v nás vyvolává, ale se ani když ho vynásobíme tisíckrát, tak se nepřiblíží tomu pocitu, který v sobě nesou právě ti přímí účastníci. A co můžeme dělat? Jak proti tomu můžeme bojovat? Můžeme pomáhat. Můžeme se snažit pomáhat nejenom teď a tady, ale i v budoucnu. Já jsem hrozně rád, že univerzita je tou institucí, která od počátku pomáhá různými formami. A jsem moc rád za to, že se uspořádala a organizátoři této akce uspořádali charitativní koncert. A jsem moc rád, že tedy můžeme opět najít další formu toho, jak pomáhat. Já vám za to všem děkuji. Děkuji za to, že jste pomáhali, děkuji za to, že pomáháte a děkuji za to, že budete pomáhat. Díky moc. Ráno je zvláštní, voda tuhne,
sněhu přibývá. Jizvy na zápěstí rukám schovává. Moje kroky vážily míň, země je pokrytá. Tak vrátil se štěstí, víš, bylo to rozhodnutí. A zima tu livá je, a zima tu livá je, když vítr rozfoukává střepy skleněných cest. Jen tudy mám se vést. Vracím se domů, mami, tam, kde to znám, a jdu pěšky, když jdu sám. Vážili míň, země je pokrytá. A tak vrátilo se štěstí, víš, bylo to rozhodnutí. A zima tu livá je, a zima tu livá je, když vítr rozfoukává střepy skleněných cest. A vítr neustává, i vlci spí krajinou po polích, kde už nic nebolí, jdu domů spát. Jak lehce zapomínám vůně zrychlených měst, jen tudy mám se vést. Vracím se domů, mami, tam, kde to znám, a jdu pěšky a sám. Sláva Ukrajině.
znít. V nebi hvězda svítá, naděje se vrátí k nám. Vím, že jsi tu s námi dál a náruč tvou ve snách vídám. Teď v nebi hvězda svítá, andělský tón zdá se nést. Křídla nám dáváš a s námi zůstáváš. Mě sílu dáš ke snům se vznést, nechám se láskou vést. V tvých stopách chci jít. V našich srdcích klid můžeš mít. Vážně přísahám, že co jsem si přál, ať lásku tvou posílám dál.
nebi hvězda svítá, naděje se vrátí k nám. Vím, že jsi tu s námi dál a náruč tvou ve snách vídám. Teď v nebi hvězda svítá, andělský tón zdá se nést a křídla nám dává. A s námi zůstáváš, mě sílu dáš, ke snům se vznést, nechám se láskou vést. Ke snům se vznést, na křídlech tvých, nebát se touhy v nás. Slyším tvůj smích, zas mám tě blíž, s tvou láskou žít a vše mi dát. Hvězda svítá, naděje se vrátí k nám. Vím, že jsi tu s námi dál a náruč tvou ve snách vídám. Teď v nebi hvězda svítá, andělský tón zdá se nést a křídla nám dáváš a s námi zůstáváš. Ke snům se vznést, nechám se láskou vést. Teď v nebi hvězda svítá. Spotlights.
about sunrise? What about rain? What about all the things that you said we were to gain? What about killing feet? Is there a time? What about all the things that you said was yours and mine? Did you ever stop to notice all the blood we have shed before? Did you ever stop to notice this crying girl, this weeping sighs? From war, did you ever stop to notice a crying earth, the